Tradičně končí výstava Czech Press Photo předáním ceny diváků. Letos to vyšlo na 28. ledna čtvrtek na Staroměstské radnici v Praze. Po projekci diváckých cen z minulých let předal Aleš Hnídek ceny firmy Nikon vylosovaným návštěvníkům výstavy. Za firmu Canon předal ceny vylosovaným návštěvníkům Herbert Slavík. Diváci na sebe také prozradili, pro které fotografie hlasovali. Já jsem hlasovala z té série, tam bylo 6 fotografií z šachového turnaje. Nebo jestli byste měla nějaký nápad, co změnit? Já bych možná víc takového klasického street fota. Ale hlasoval jsem vlastně jinak trošku, ale portréty, jaksi osoby, které prožili holokaust. Mezi výherci byli i ti nejmenší. A konkrétní máš jednu fotku vybranou, favorita. Ty balony. Balony, tak tady ti předávám. Tak a doufáme, že fotíš, už máš svůj foťák. Máš ho doma. Nemáš, no a teď už ho máš, takže my se budeme těšit, že z tebe určitě vyroste taká superová fotografka, jednou tady budeš mít na výstavě z fotografie ty. Budeme se těšit. Jak vledlo v letlu v tom částečně zadní slunce? Mně chyběl trošku třeba více přírodní nějaké ukazy. Já jsem hlasoval pro pana Jiřího Čátku, pro balony, protože ty byly naprosto skvělý a naprosto úžasně umístěný. To se muselo líbit po těch hrůzách, co všude tam doletěly, tak když jste procházeli na to schodiště a viděli jste ty balony, tak to bylo prostě úžasný místo. Já na výstavy Preslotách chodím s kolegyněmi každý rok a je to něco úžasného. Všem nám osmi, co chodíme každý rok, se nám to moc líbí a hlasovala jsem pro sérii Malého Budhy, to mě strašně zaujalo a trošku bych se přiklonila k vám, že bych ty krve trošku míň, kdyby bylo možný pro příště. Já si myslím, že naopak to násilí k tomu prostě patří. Jak už tady zmínil, někdo přede mnou hlasoval pro tu fotografii zatmění. Já jsem teda hlasoval pro už několikrát zmíněné balony, které pro mě byly velmi příjemným povznesením nad všedními problémy. A pak okomentovali své fotografie samotní autoři, finalisté ceny diváků Czech Press Photo 2015, zde Dagmar Vyhnálková. Dalším autorem byl Jiří Částka s fotografií Balony ve Francii. A pak Martin Frous. Tak jsem si říkal, jestli to mám ještě zmáčknout a v tu chvíli jsem slyšel nějaký zvuk a to byl právě motor toho letadla, který mi vlítnul do závěru v okamžiku, kdy jsem to zmáčknul. Nakonec vystoupil Michael Hanke. Že mi přišlo, že na ty šachy často lidi se dívají jako na sport, někdo na hru, která je absolutně nezáživná, kde jsou žádné emoce, žádný prostě nuda. Tady máte perlíkové fotoaparáty, protože vlastně sponzoři věnovali fotoaparáty návštěvníkům, tak aby vám to nebylo líto, tak fotografové jsme říkali, stejně každý má svůj fotoaparát, tak tady máte aspoň perlíkový. A pak přišel ten okamžik, video, ve kterém se ukáže, kdo zvítězil. Čtyři favorité. Která to bude? Šachista Michaela Hankeho? Nebo malý mnich Dagmar Vyhnálkové? A co třeba balony Jiřího Částky? Či nebeské zátiší Martina Frouze? Jiří Částka, Balony ve Francii. A pak už zbývá jen pogratulovat Jiřímu Částkovi, vyfotit se se štábem Czech Press Photo a vítěze se zeptat, jak to všechno bylo. Pane Částko, stal jste se letos držitelem ceny diváků Czech Press Photo 2015 za vaší fotografii plnou balónu. Můžete nám říct, kde jste ji a za jakých okolností pořídil? Takže fotografie vznikla ve Francii, kde se každý dva roky koná vlastně největší evropský setkání horkovzdušných balónů. Vlastně vznikla fotografie v červenci a zúčastnilo se tam nějakých 433 balónů, z toho jich bylo, já nevím, možná 7 z České republiky, celkově to bylo asi ze 40 zemí a vlastně byl stanovený světový rekord, ne evropský rekord, v počtu balónů, který startovali najednou z jednoho místa.
Po kolikáté jste se zúčastnil soutěže Czech Press Photo a co pro vás vítězství v této divácké kategorii znamená? Soutěž Czech Press Photo jsem se zúčastnil letos poprvé, byl to takový hec, když jsem viděl, jaká ta fotka má úspěch, tak jsem si říkal, tak to zkusím a ono to vyšlo. Určitě je to samozřejmě radost, nečekal jsem, že by ta fotka mohla uspět, takže jsem určitě rád, že diváci si vybrali zrovna moji fotku. Když se příští rok něco povede, tak určitě se zase rád zúčastním, tak uvidíme, jak bude štěstí přát.